Čauky, vítejte na Kasinový holce a dneska si spolu zahrajeme dinosauříky. Já jsem trošku ztratila hlas, takže nastavím si automatickou hru a uvidíme, co nás čeká a nemine a možná nám tam dneska pustím hudbu a budu to do toho trošku komentovat, co mi můj hlas dovolí. Tak, slot je teda od Relax Gaming. A vypadá docela fajn. Tak, tady to vypadá na valdíky. A možná bonusový kolo. Tady se můžeme teda vyprát. Tak uvidíme. Tady se líbí, se mi tady Kostě. Tohle. Tak uvidíme. Tak jdem na to. Tak hraju teda s 1 eurem. Tak vidíme, co vyhrajeme. Těch valdíků nám tady teda pár padá. Ahoj, jsme na 26. To dinosauří party teda je pořádná. Tak 42 euro, tak super. Bonusová hra hned na druhé otočení. Tak ještě bych prozkoumala tu druhou šanci, jak tam byla. Tak uvidíme, uvidíme. Tak, neotočila bych teda asi celých 86 toček. Dala bych pak šanci i jiným slotům, ale necháme třeba ještě 30 do 50. Tady máme nějaký megabet. My chceme ještě jednu Jurassic Party. A dostaneme prdlačku a... Tak je to nějaká menší bonusová hra, asi nejspíše. Dneska mi to moc nemluví, co? Na to nejste u mě zvyklí. Společensky unavená, ty kráso. Tak mohli by trošku zrychlit ty spiny. Je to na mě takový pomalý. A tady máme další funkci. Která je nám zatím teda úplně k ničemu. Tak doufám, že to využijem. Pořád nic nějak. A?
tak čím nás ještě překvapí dinosauří slotík? Tak, ještě 10 otočení a možná ještě bude bonusový kolo. A prdlačka. Nic jsme nevyhráli. Že by ještě nám tam padlo bonusový kolo. Tak, myslím, že teda pro ukázku stačí. Tak, to byla teda jurská jízda s Relax Gamingem. Určitě tady ten slovy zkoušete, majste kasínu. A vidíme se zase příště. Ahoj!